Nazdar lidi, vítám vás u prvního dílu ze série Be a Pro, který jsem vám navrhoval a který jste odsouhlasili. Jeden z vás mi psal, že mám začít za Queen's Park Rangers, takže tady jsem si vytvořil hráče. Má takové, je to Čech samozřejmě, má takové krásné české jméno Bolemír Hálek, známý jako Randaldur, to... Když tak, kdybyste chtěli vysvětlit, tak vysvětlím do komentářů, tady to vysvětlovat nebudu. Dal jsem mu číslo 13, dal jsem mu tohle číslo, protože to je moje oblíbené číslo a tady to narození to řešit nemusíte. Jinak jsem ho nějak zvlášť neupravoval, ten v obličej, jo, dal jsem takovýhle vlasy, hnědý a má hnědý oči, to je jediný, co jsem upravoval. Bude to střední záložník a bude to tvůrce hry. A tady ještě se můžete kouknout, jak na tom je. Silnou nohu teda jsem mu dal pravou. Tak, já myslím, že můžem začít. Jinak koukal jsem, jeden z vás psal i, že souhlasí s tím The Crew. Takže teď o víkendu, asi až v neděli, můžete očekávat první závod. Bude asi hodinový, protože je to... opravdu dlouhý závod, tak já to tady uložím, Quipper, YouTube, tak tady máme první zprávu, jo, tady máme nějaký cíle, jasný, tak, takže se tady ještě kouknu, jo, já si tady můžu dát takovýhle dres, protože jsem si to odemknul v tom, a já mu asi rovnou dám nějaký lepší kopačky, protože tam ty, co tady má jakoby ta FIFA, se mi nelíbí vůbec. Já přemýšlím, tady mám ty oranžový, ty jsou docela pěkný. A co pak tady mám ještě dál za kopačky, tak... ale ty se mi moc nelíbí. Asi dám ty oranžový. Ty hned na začátku, i když... no, spíš ty oranžový tam ty. Nebo že by... jo, aha, tyhle jsou zavřený, jsou taky docela pěkný. Jsem si... Na tyhle bych rád dosáhnul, ale ty budou asi až hodně pozdě se otvírat, takže... tady už to je všechno zavřený a pak už začínají ty, co tam dává jakoby Electronic Arts, což nechápu, ty pruvovaný, protože ty jsou fakt strašný. A taky nechápu, proč tam nenechává jakoby nějaký... nemusí být všechny, ale prostě některý jakoby z loňskýho roku kopačky. Prostě některý jsou fakt povedený a vlastně i některý hráči tady je mají. Jakoby ty, co tady jsou zasazený, jo, co hrajou normálně v těch týmech, tak je mají, třeba i z té loňský série nějaký. A, ale já je prostě zpřístupněný nemám, což nechápu. Tak moje budoucnost v Queen's Park Rangers... jo, vzhledem k tomu, že oni hrajou první anglickou ligu, tak mě budou chtít poslat na hostování, já to teda zatím odmítnu. Oni by mě i tak vlastně měli stavět do těch zápasů, protože zas tak hvězdný tým to není. Takže jo, teď mě budou chodit ty nabídky, já to asi budu všechno odmítat. Nebo když tak napište, jestli jako mám když tak někam jít, to je Dortmund získal Jacka, jo, dobrý. Tyjo, Paris Saint-Germain, cože? Takže když tak napište, jestli mám někam jít, anebo jestli prostě tady mám zůstat a hrát tu první anglickou ligu, já myslím, že by se to vyplatilo, i když bych nehrál třeba všechny zápasy, ale zase bych hrál na těch velkých stadionech, což myslím, že by bylo fajn. Tak tady nás čeká první přátelák. Jinak, napište si, jakou formou chcete, abych to na... to jakoby dělal, jestli tam mám mít tu normální kameru, se kterou natáčím i Arsenal, a nebo jestli, jo, to budu hrát tady na středu, fajn, a nebo jestli mám hrát s takovou tou, která je přímo udělaná pro tenhle mod, kdy ta kamera jakoby je za hráčem. Co vám jakoby přijde pohodlnější jakoby sledovat. Tak tohle přeskočím. Takže já to první poločas nechám jednou kamerou a druhou tou druhou.
druhý poločas tou druhou kamerou a pak si pod tohle video napište, jak chcete, abych natáčel. Tak, teda nebudu moc běhat, protože teď nemám moc ještě ty fyzické atributy vyspělý, takže když pak hodně běhám, tak jsem hodně vyčerpaný. Už třeba v 60. minutě. A škoda, že to tam neprošlo. No, dostali jsme celkem těžkýho soupeře, se až divím, že hrajeme proti Paris Saint-Germain, protože to je tým nabitý hvězdama, když to Queen's Park Rangers je tým, který střídá Premier League a tam tu druhou anglickou ligu. Takže uvidíme, jak se na nás Paris Saint-Germain připravilo. A tak je to přátelák a já myslím, že tady ani jakoby od toho manažera, od těch trenérů asi moc vysoký cíle nebudou, co se týče umístění v té sezóně, protože já myslím, že oni tam bude něco ve stylu cíl, prostě udržte se v lize, bych řekl, protože tenhle tým jakoby asi na nic moc víc nemá, nic se s ním dělat asi taky moc nedá, takže tak. A uvidíme tady, jak se mi bude dařit a jako je jasný, že tady v tom Queen's Park Rangers tak nějak porostu, ale jako doufám, že se budu hodně po těch klubech hejbat, aby to i pro vás bylo docela zajímavý, i když by to třeba měla být pořád Premier League, tak samozřejmě asi zajímavější, když budu hrát třeba za Tottenham, než za Queen's Park Rangers, takže tak, no teď mě tady všichni předbíhají, že jo, to je jasný. Takže já doufám, že se budu hodně přesouvat. Já mám teda rozehranou ještě jednu kariéru, jakoby tímhle stylem BA Pro. Začal jsem ve West Bromwichi Albion, je to jeden z mých oblíbených týmů v Premier League. A jsem tam už třetím rokem s tím, že jsem chodil dost na hostování. Teď skončila další sezóna a já už jsem chtěl odejít. A oni mě prostě nechtějí pustit, protože já nevím proč, jako já jsem většinou vždycky půlku sezóny tam a pak jdu na jakoby půloroční hostování do nějakého týmu. No a teď, když mě nechtějí pustit, tak jsem se naštval a zažádal jsem teda aspoň o to hostování. No a první nabídka hned, co přišla, tak přišla z Werderu Bremen v Bundeslize. Vlastně do té doby jsem dostával jenom nabídky týmu z druhé anglické ligy, takže tam jsem hrál Port Vale a Cardiff a všechny tyhle týmy, no a teď jsem dostal z Bundesligy hodně, jako bych řekl, hodně dobrý tým, takže tam jsem okamžitě zamířil a uvidím teda, jak se mě to tam bude vyvíjet. Jako nevím, proč mě chtěl pustit, když furt chodím na ty hostování. Je pravda, že většinou, když odcházím, nebo když jsem odcházel v té zimě, nebo v tom lednu, tak jsme většinou byli do třetího místa, nebo no prostě vysoko, no, než by, a pak já vždycky, když se vrátím, tak prostě ten West Brom je někde 15. a takhle, takže třeba když bych s nima vyhrál titul, tak jako zůstal tam, tak třeba by mě pak za odměnu pustili, no. Tak a běž a střílej. Tyjo, co to bylo? To nějak střílel jako, přeložil, ne. No tak to jen tak vypadalo, ale dobrá střela, poprvé jsme ohrozili bránu. Tyjo, po půl hodině hry jsme ohrozili bránu, to je dobrý. Tak. Tak, hodnocení 7, no teď už 1, ne 4, nám to trochu kleslo. Jinak doufám, že vás tahle série bude bavit, stejně jako vás, jak tak pozoru, baví ten Arsenal, takže já myslím, že by to mohla být zajímavá série. A budu to tak nějak střídat, no. Možná asi bude ze začátku převládat víc ten Arsenal, jakoby ta kariéra manažera než tohle, ale já se budu snažit, aby se to jakoby střídalo, no. Teď teda o víkendu, to bude tak, že já vlastně v pátek odjíždím pryč a vracím se v sobotu
odpoledne, takže to asi nahraju Arsenal, dám ho na web v sobotu, no a tyjo, ten dosejmul, a v neděli, dobrá střela, první střela v mé kariéře, a v neděli pak by byl tenhle Queen's Park Rangers a i to do Crew, ten hodinový závod. Ten závod je celkem dlouhej, když tak napište pod tohle video, kdo se teda budete koukat, já to pak asi napíšu i na facebookovou stránku, kde teda se zatím nikdo z vás k tomu extra nehlásí, což teda nevím proč, a to je jedno, já dám zase pod tohle video odkaz na tu stránku, ale je to normálně na facebooku, prostě bacteriagames.cz a tam asi, no tam píšu takhle ty informace obecně a s tím The Crew napište, vzhledem k tomu, že to je hodinový závod, jestli chcete, abych, jo, tak já tady změním tu kameru. Čekat, ne, to není ono, game setting, jo. Tak, jo, kamera, single player. Pro, takže takhle. A rysum. Jak to, že se to nezměnilo? Já chci, aby se to změnilo. Kamera pro. Aha, fajn. Pro, takhle. Tak, a takže k tomu The Crew, abych to dokončil, tak si napište, jestli tam mám jako celou hodinu nějak jako kecat, něco povídat, něco zajímavého třeba, a nebo prostě jestli mám mluvit a pak to třeba prokládat nějakou hudbou, jo, aby, i když, no ono, kdyby se koukal prostě na to, jak jede auto a k tomu hraje hudba, no, tak, takže, nebo tak jako, je to na vás, jak, vy si to představujete, to proč mě nechal hrát. Takže můžete si napsat, jestli to chcete i s hudbou, ne, jako že bych prostě chvíli nemluvil a jenom jel a dal do toho nějaký song a sakra. Blbej kavány. A nebo jestli mám prostě furt mluvit. Mě to samozřejmě problém nedělá, já tu hodinu to snad vydržím, vydržel jsem to i u toho livestreamu, jak byl, který se teda moc nepovedl, tak to snad vám tolik nevadilo, i když ta kvalita byla fakt strašná a i kvalita toho záznamu je příšerná. A tak já to zkusím nějak poladit a uvidíme, no. Jestli ještě nějaký bude, ale jako teď stejně čas není vůbec, jako o těch víkendech ani náhodou, že bych prostě si udělal čas na nebo že bych měl čas na livestream, to fakt nemám, takže možná v jarních prázdninách bych to zase zkusil a nebo pak asi až o letňákách, no, takže to je nějaký půl rok. To my jsme, on nám dal gol, tyjo, no to je parchan, ale z takovýho úhlu skoro nulovýho, tyjo, on ho tam propálí, no. A fanoušci oslavujou, tyjo, jak to tam, boom, a no a on ho tam nechá dorážet takhle, tyjo, motu. Takový moták. Tak, a pojď. Ale ne, já už nemůžu, skoro. Ale tak ještě chvíli to nechám, pak když tak vystřídám, aby jste mohli dobře porovnat to s tou kamerou, jak mám teda natáčet. Jo, jinak dost lidí jako natáčí ten BioPro režim tím stylem, že prostě se stříhají pár zápasů. To se mi, jako není to špatný, ale já teda radši, teda jako já osobně radši sleduju celý ten zápas. Takže a měl jsem i v plánu jakoby natáčet vždycky prostě celý zápas, prostě jako v Arsenalu, vždycky by byl celý zápas, no. A offside, škoda, ale pěkná akce.
ale jako pokud vy se na to koukat nechcete, na ten celý zápas, tak asi bych to mohl sestříhávat, no, ty zápasy, vždycky třeba 2-3 sestříhat, aby to video bylo aspoň třeba nějakých těch 12 minut, aby tam prostě to nebylo po zápas jenom vždycky jeden. Dobře. A škoda, teď se mi tam postavil do cesty. Dobře, mu vzal míč. No, já už skoro nemůžu. Hodnocení mám celkem dobrý. To vždycky, když se na to kouknu, tak ono spadne. teď jsme měli štěstí, Ibrahimovič dal tyčku. Dělej, přihraj mi. Tak a jo, a já jim asi neuteču. Já nemám už vůbec žádnou energii. O, teď on to ještě zblokoval, ne? Nebo jsem tak blbě vystřelil. Tak já už jsem byl odvolaný, takže simulovat zbytek zápasu, nebudu už to dokoukávat. Jsem teda muž zápasu a celkový hodnocení se mi zvedlo na 67, což je fajn. Tady mám další, do Port Vale. Ne, tak já to zatím budu odmítat, když tak napište, jako jestli mám někam jít, když tak. Tak a další zápas nás teda čeká proti Metsi a já teď přemýšlím, tyjo, Mets, kde to je? V jakým státě to je, tyjo, zase Port Vale. Mets, no, tak teď si nevzpomenu, kde to je. A tak to je jedno. Tak tady mám už, jo, že může být venku. Fajn, takže já to dám takhle a dres bude vytažený. Fajn, takže to je zatím jediný, co můžeme upravit. Tak jo, takže já doufám, že se vám tenhle první díl líbil a že se vám bude líbit i celá ta série. A jo, já se ještě teda kouknu, jak jsme dopadli. Ty 4-0 jsme prohráli, no, tak snad si to proti Meci vylepšíme, jo, ono to, já do toho ani nezasáhnu. Tak já to ještě odsimuluju teda. Tam si zas nevšim. No, 3-0 jsme vyhráli, tak fajn. Aspoň něco. A poslední přátel, jak nás teda čeká proti německému Augsburku, do kterého teda taky nezasáhnu. To vypadá, že mě asi moc nasazovat nebudou. Tak, ne, to jsem nechtěl. Takže když tak napište, jestli mám prostě něco vzít z té druhé, protože vlastně chodí nabídky jenom z té druhé anglické ligy. Tyjo, 3-1 jsme vyhráli, tak to je pěkný. Takže napište, jestli to teda mám něco vzít, když tak nějaký tip, kdyby to náhodou přišlo, tak ať to hned vezmu. A teď teda tady mám, jo, první zápas proti Hull City, pak Tottenham a pak Sunderland. Tak jo, takže já doufám, že se vám tenhle díl líbil a i že celá série se vám bude líbit a u příštího dílu, kdy budeme hrát proti Hull City, snad už budu hrát, tak čau.